Dnes toho máme fakt hodně, především z Netflixu, který si udělal 3hodinovou akci, kde nám ukázal všechny plánované novinky. A víte, co je šílené? My jsme to všechno narvali do 90 vteřin. Tu proběhl Netflix Tudum, akce, na které nám služba oznámila spoustu novinek. Odhaleny byly dva klipy z druhé série Zaklínače i krátký teaser, kde jsme konečně viděli Vesemira. A vypadá dobře. Také jsme se podívali do zákulisí Blood Origin. Oznámena byla pátá řada animáků Big Mouth, spin-off i nový animák Piklírna, který potvrzuje všechny konspirační teorie, ale že úplně. Vyproštění s Chrisem Hemsworthem dostane druhý díl hraný. Cowboy Bebop ukázal nové intro, téměř totožné s tím původním animovaným. Krátký teaser nám konečně ukázal i očekávaného Sandmana. Čtvrté série Cobra Kai se dočkáme již koncem roku a nějaký ten klip nám ukázali i tvůrci seriálu Stranger Things. Jo, také bude druhá Enola Holmes a Tiger King. Nesouvisí to spolu. Více podrobností najdete na našem webu. Tom Hanks se objeví ve filmu Finch na Apple TV+. Jako starý inženýr si v post a po světě postaví robota, aby se staral o jeho psa, až zemře. Jenže proti ním stojí nejenom nebezpečná příroda, ale i nebezpeční lidé. Sci-fi seriál Invaze, také od Apple, postaví proti mimozemšťanům veterána Sama Neela. Na rozdíl od jedné nezávislosti, ale ukáže Invazi i z pohledu jiných částí světa, nejenom USA. První řada si prý bude brát hodně inspirace z války světů příchozí a znamení. Neemocionální bisexuálka Kristen Stewart dostává životní roli v podobě slavné princezny Diany. Tu si zahrála v biografickém snímku Spencer. Kritici si na filmových festivalech její herecký výkon pochvalovali, takže se prý v prosinci máme na co těšit. Benedict Cumberbatch se po hvězdných rolích dostal na Amazon Prime Video. Hraje schizofrenního malíře Louise Vaina, jenž se proslavil především jeho magickými obrazy koťátek. Na vašich počítačích se kromě všeho od Netflixu může objevit třeba i nějaká hra, například Far Cry 6 od sponzora dnešní epizody. Tropický ráj zamrzlý v čase. Diktátor Anton Castillo si klade za cíl navrátit svůj národ na výsluní společně se svým synem Diegem. O tom bude šestý díl známé série Far Cry, který přichází s mnoha novinkami a novým záporným hrdinou. Hra vychází už 7. října. A další díl 90 vteřin uvidíte zase v pondělí. Nebo ne? Nebo co? Označil vás někdy někdo za simpa? Podívejte se na naše nové video, které se věnuje právě tomuto stereotypu v seriálech a filmech. A nebo se podívejte na poslední stream novinky, ať víte, co všechno můžete čekat v nejbližších týdnech. Také jsme začali produkovat shorty, takže nás můžete pohodlněji sledovat i... jo, i tam. A zase za týden snad do té doby. Ahoj. A dejte nám like na odběr. Jak v pondělí ne?